Jmenuji se Tikťák a vítejte u našeho dalšího videa. S námi tu hrajou ještě další dva, jmenuje se Fastík a Jona. Fastíku, chceš pozdravit? No čau. Fajn, možná jste ji slyšeli, možná taky ne. Bohužel to je mi ukradený. Takže, no, Kdo to je, tam hraje? nevím, někdo se k nám připojil nějaký Tikťák, nějaký retard. Nemluvím o Tikťákovi zrovna, že to je retard, ale prostě uvidíme. Tikťák je samozřejmě z něhle všech nejlepší, to je světová jednička, sice není největší liga, ale je to fakt borec. Proti nějakému Fastíkovi, nějakému Jonovi. Prostě uvidíte. To budeme dlouho, viď? No asi jo. Takže Kdo se od nás evidentně Jona odpojil. jasně to smatal. Jonáši, seš tam? Teď se... Jo, teď já uvěřuji. Hele, tak teďka konečně ta hodina, opravdu hodinu jsme čekali na tenhle okamžik. On má 0 bodů. Já vím, on hrál celou dobu trénink. Tak jo, a teďka to nehrají s počítačema, ale ani single player, ale s náma, jo? Takže všechny musíš pozabíjet. Víš, jak se to dělá, vidím? Jo, vím. No dáme pan. To je fakt vědět, jako points 0. No. Come on. Kurva byla zase bombu. Normální bomba. Ta modrá. Člověk si koupí jinou bombu a ty hned vyšiluje. Haha, on si zapal. Jsi mrtvej. No, fakt no. Pěkně, a teď pojď na toho Kinga. A to Chudáku. prostě stojí jako duch. Vlastně Jonáši z toho nic neužije, jelikož je to ruky 0, tak... No Ne. my hrajeme proti sobě, bráško Jonáši. Jestli seš to ty. Je našeho bratře spíš, ne? Ježíš, Nevím, proč já tam jsem pokládám si bomby jak nepřijela jaký nikdy retard. Já taky. Ježiši Maria, já umřu, já jsem mrtvej. Já jsem mrtvej. Já taky, že? Ne, počkej, já jsem jediná vyhrála. Dámy a pánové, jak vidíte, tak jsem tu dneska totální noob. Nějaký Fastík má medaily. Jonáš je tady ten Jona dole. Česká vléka, já jsem Amerikáno. Ty vole. Tikťáko jede proti Jonášovi. Pojď Jonáši, víš, jak je to hlavní menu? Tak tam máš takový custom, co stume. A tam si právě meníš, aby si nemusel být v takovýhle trapách oranžový vestě, kde Jak vězení. se no nějaký ve vězení. Dneska vypadalo hrozně drsně, jsem byl... No nechci být rasista, jestli to nebude vadit. Ne, A mě to vadí. prostě si byl nakupovat rohlíky. Ne, prostě to je Chtěl si rasista. koupit croissant. Ty jsi blbej, ty dáváš Normálně tady mám TNT, jo. dva diváky, jako. No, mě to odpálilo. Ty vole. Respekt, ne, mám tady dva diváky. No, respekt, Kámo, brat, natáčí na YouTube. Já zrovna streamuju, hochu. A jsi mrtvej, Jonáši. Mrtvej. Nejsem, vole. Vůbec. Vůbec. Hají trošku. Dámy a pánové, to byl Jonáš. Počkej, já se můžu hejbat s tím duchem. Cože, jo? Můžeš. A když máš štont, tak můžeš stát na místě a nezabije tě bomba. Vidíš to taunt. Tak to zmizíš, jo? Jak vidíte, dostal jsem krásný 12 korun. A A jo, když ještě budeš žít a zmáčkneš to taunt, tady to, tak začneš mávat rukou, anebo já takhle dělám tohle. To si můžeš ještě dokoupit. Víš ještě to? mi A tu když mávej. ty duch a zmáčkneš tohle, tak úplně zmizíš. Jsi neviditelný, ale nejde se hejbat, jenom když stojíš na místě, tak jsi takovej. A on už se s ní zabít. Zradu, když jsi mrtvej už. No, já jsem se odpálil vlastní bombou, no. No, tak Jsi jak jako. brácha, ani jeden to neumíte hrát, tak jako... Ne, co lepší jak ty, jinak to fakt neumím hrát, že Ne, jo. jenom že já hraju 100krát líp, že jo. Jasně, já jsem čínská královna. Ne, já jsem Bůh. Já jsem Bůh bohu. Ježíš, já asi umřu, všimla jsi. Dík za prachy. Díky. Díky tobě mám 10 korun. Jo, kolik máš bomb? Já asi víc jak ty, holka. Já si jednu. Já asi 15. Já že mě tady pro... Díky tobě jsem mrtvá, protože jsem dostala lepku díky tomu duchovi a já teďka jsem za tebe dávala samý bomby. Díky, že jsem uvolnil místo, brácha. Dámy a pánové, jak můžete vidět, tak Tikťák momentálně vyhrál. A můžeme momentálně pokračovat. Jak vidíte, tak tu s náma hraje Jona a A1 Kings. Bohužel tu tak je Fastík, který to moc neumí, takže smula. Tak dáme team battle, to víš. Takže co, lidi, ne? myslím, že Budeme, můžeme zase že streamovat jsme dál a červeně modrý myslím, že a jsme tady tam jeden nejlepší. Derhibu. Prostě Fastík na mě nemá, ani kdyby Ne, nebude, stejně tak ani Jona. Prostě Ty to ani neumíš hrát. jsem tu ten best, že jo. No, já umřu. Fastíku, ty mě chceš zabít, jo. Jo, chci tě zabít. No, tak ty jsi hajzl.
Ty taky umřeš. Neboj. Hihi, chcípni. Zmrdivo si. Umři. Ebolo. No, a takhle se vyhrává. Bacha A1 Kings má TNTčko. Už ne. Ty ho odpálil. Ale Johnny, neber si to nějak osobně, my budeme trénovat na adaptáku, i když tam bude hovno Wi-Fi. Tam není Wi-Fi vůbec. No. Ne, to je, myslím tě, ty nevíš, co je to. Teď tu budeme fight mezi A1 Kings a Fastíkem. Schválně kdo vyhraje. No, já bych ne. Dámy a pánové, momentálně hraju bez gamepadu, což je mnohem těžší, ale i tak to jde. Vpravo v rohu můžete vidět, jak dlouho už to točíme, takže můžete tam lépe přeskakovat na videu. A natáčíme na Xiaomi Redmi Note 2 v LTE Ty máš verzi, jenom plus 6, no tudíž tak to se neposouváš, ale tím. můžeme jít. Co říkáš mě? Ne, mluvím si o našem. Beru si A1. Dámy a pánové, mám TNTčko, což je fakt pecka, protože můžeme vyhrát, jo. Děláš si srandu, jako teď jsem kvůli tobě mrtvá. No, Vaně Janoš zabil. No, ale Koko. to ti ne, to si děláš srandu. Teďka kvůli tomu budu furt s duchem na tebe chodit. A ty se kvůli tomu budeš mrtvej, chápeš, jo? Já jsem myslel, že jsem A1 Kings a odpálil jsem sebe. No, takový menší fail. To si děláš. No, jak vyhrál, no ale to Oh není my God. pravda. Gratuluju ti. Já ne. Kamu já jsem ho nechal vyhrát. Já jsem Jona nechal No, vyhrát. my jsme tě v pláně nechali vyhrát, víš, nám se přišel takovej A jsem si tak chudák. chudák, no tak jsme tě schválně nechali vyhrát. Mě tady lezou mouchy po displeji. Já mám jeho krev teďka. Tvojí, vole. Brok mi tady leze po displeji. Já umřu. Kámo, si to možná stáhne, tak by mohl hrát s námi. Ne? Jestli bude ruky jak ty, tak děláš si srandu, jak to, že jsi mrtvej. Salát. Odpojil. Cože, já jsem zase vyhrál. Ne, ty ses odpojil. Já jsem tam. No tak to máš bug, no. Dámy a pánové, víte, že jsem zase nejlepší, jako vždy, že ano? No takže tohle už dohrajem, protože Jony se odpojil a pak spolu zpátky a teď momentálně asi umřu, protože to je na hovno, že jo? Že zase Fastík vyhrál a my se odpojujeme a nevím, co se připojit. Tak teď já udělám novou a dám to Team Battle, jo? Doufám, že se Jony dokáže připojit s jeho inteligencí. Ale uvidíme. Tak Team Battle je vyslaný, tak se Výtečně, takže se znovu zase připojit na Fastíka. Mimochodem Fastík je moje sestra Lucie, kdybyste někdo nevěděli. A můžeme to rozjet. A Jony je Lucien přítel, jmenuje se Jonáš. A myslím, že to jsou dobří kamarádi. Takže můžeme to rozjet. Tak já udělám novou. Dámy a pánové, vás tu 281 a moc vám děkuju. Kámo, zase mi to disconnectlo, takže fakt na hovno. Join. Je tu pan Tikťák a pan Fastík a dámy a pánové, pan Fety Pilot, to je totální typek, jako měli jsem to, že zaplačíme, nebo s Agrelusem. A prostě je rozdrtíme. A i toho Fastíka, nebo jak se jmenuje. Prostě dámy a pánové, připojil se. Tvek, prostě ten Jony nepřipojil. No protože to má nějakou Wi-Fi, no co tam řešíš? No jasně, vodla Wi-Fi, na to je taky mozek. Nevím jak to bylo, to total buglo. Hele, tak Tak teďka naposledy vysílám, takže se i hned připoj. No tak Nebo dej jdeme. zelený kolečko. Tak poslední A hra, dámy připoj a se, pánové, dělej. a pak půjdeme asi na koutičky. Ale já ani jsem to vůbec nevěděl. Cože? No, prostě na hovno. Multiplayer, protože To je debil! Jondo, podívej, Jondo, já už hraju, Jondo. no fakt ne. Ale jako, se neumíš připojit, nebo co? Dámy a pánové, tak teďka se tady zahrajem s někým random, protože tady Jony se nedokáže připojit. Takže bohužel saláti forever, takže to se dá dělat. Místo 4 hraju ve 3 bez Jonyho. A seš byl se Friends, prosím tě? Nehraješ GTAčko? Já dáčko fakt ne. Já jo, škoda. Seš byl se Friends. A připoj se. Moc krát děkuju, že vás tu 380 000. Držuji a teďka, no, Pojď. ať nějaká Wendy Brigadier cítíš, General s moment. medvědem na vlajce. Nice. Vyhrál jsem, pěkně. To je hustý, já jsem si teďka všimla, že... No, já jsem se teď koprtnul, tak co? Co? No
Fuj. Dámy a pánové, Player 82 má 0 bodů, což je Si noobs. uvědomila, že ta značka Kolonela je v bombě. Ty vole, ty Jsem si blesku. nic nevšimla. No tak teďko tady paní si všimla, že Colonel je značka, že jo, prostě týpek úplně největší, že jo, úplně Ranger. Ona si myslí, že tady ten největší šéf, který by úplný hovno. Ale prostě si Kámo. myslí, že je nejvíc. Jako já. Kámo, ty... Dámy a pánové, Cokoliv, chci to taky. no to ti nedám. Proč mě zabíjíš? My jsme kámové. Jo, zabil jsem ho. Můžeš jít prosím tě do pokoje, když už jsi se na nás vysrala. Dámy a pánové, ty se na mě vystrala totálně. Ne, Jonáš se na nás vysrala. Ne jo, naše blb. Ježi, teď umřu. Dámy a pánové, je po mně. Není to blb, ale retard, v tom je rozdíl. On je jenom restaurovaný. Ale takže si konečně dej to Tak dámy a pánové, tak ještě si zahrajeme tady s jakým Room 967 a pak už budeme spinkat. Cože? Můžeš to prosím tě zopakovat? Oh my god, what the fuck? Jo, tak už tak půjdem, to bude na dlouho, co? Hled, konečně neslyším žádnou tu novou, nebo ty první. Ty vole, ty jsi taky nová. Dámy a pánové, Sinkfeld, tu player 3. Tak jde to, dámy a pánové, tohle už bude konec a těšte se na zítřek. Čau. Ježi.